Ahoj, já ti vydám. Ahoj, já tě vítám u dnešního krátkého videokástu. A začnu znova. Já tě vítám u dnešního krátkého videokástu, tentokrát na téma duchovní, sexuální a tvůrčí energie. Nebo tady tyhle ty tři směry: duchovní, tvůrčí a sexuální život. Já jsem se totiž teďka nedávno setkala v jedné diskuzi na internetu s názorem a přiznám se, že to nebylo poprvé. Myslím si, že to koluje jako takový určitý předsudek, že lidé, kteří žijí nějakým spirituálním životem nebo přináší prostě nějaká spirituální duchovní poselství nebo se nimi snaží řídit a je to důležitou složkou jejich života, spiritualita a duchovnost, by se zase na druhou stranu měli nějakým způsobem krotit sexu nebo měli žít zdrženlivější sexuální život. Tak, jak to vidím já? No, jakoby ten pohled není úplně jednoduchý, protože na jednu stranu myslím si, že jakou máme obecnou takovou nějakou představu, usuzuju podle toho, co zaslechnu, o čem se diskutuje, co se probírá v knížkách, co se probírá v časopisech, na internetu a tak dál, tak tady takováhle ta obecná představa o sexuálním životě dvojice a co se vlastně v té posteli má odehrávat, je trošičku se jakoby míjí s tím, co si já myslím, že by prostě sexuální život mohl pro člověka znamenat. Naopak se to hodně s tím duchovním pojí. To je jedna věc. To, co se odehrává v pornofilmech, to je úplně mimo. Tam si myslím, že prostě člověk naprosto nepochopil sexualitu lidskou. A že jako máme velké mezery v tom, jak nevyužít lidské tělo, ale jak se vlastně stimuluje lidské tělo a k čemu se stimuluje. Takže to, co se odehrává v pornofilmech, to je úplně jakože mimo podle mě. Naprosté minutí nějakého takového terče zvaného sex. Tak bych to řekla. Tak to je jedna věc, že si nejsem jistá, jestli opravdu jako sdílíme stejnou představu o tom, co to znamená žít aktivní, sexuální, plný sexuální život. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že myslím si, že neaktivnost v sexu, nějaký takový jako celibát, taková ta zdrženlivost, je hodně pojena s duchovním životem proto, protože si ho spojujeme s kněžským stavem. Takže s lidmi, kteří se rozhodli pro celibát a rozhodli se zdržet tady těchto tělesných aktivit. Na jednu stranu si myslím, že je to dobré v období nějaké očisty, duchovního hledání a přemýšlení vůbec o tom, i co pro mě sex znamená, co pro mě znamená spojení s druhým člověkem, spojení s vnějším světem, co pro mě znamená to dyadické spojení při sexu, koho nechávám vstupovat do svého těla jako žena a jakým způsobem, jaké energie ten člověk přináší, jak já s těmi energiemi pracuji. To je jakoby jedna věc, kterou můžu v době, kdy se zdržuju sexuální aktivity, zkoumat a nad kterou můžu přemýšlet. A může patřit k nějakým jakoby takovým očistným obdobím. Na stranu druhou si ale myslím, že sexualita, duchovno a tvorba patří neodmyslitelně k sobě. Protože já to vidím jako takové tři proudy jedné energie. Energie života, energie, existence, vůbec takové té esenciální vesmírné energie. Jsou to pro mě takové jakoby tři proudy, které jsou neodmyslitelně spjaté. Protože sexualita tvoří zase tady ten hmatatelný, to je pro mě taková ta hmatatelná budová stránka. Duchovno jsou ty informace a nějaké to vyšší vědění, poznání, smysl. A tvorba, to jsou zase pro mě ty emoce a vytváření nějakého takového krásna. Takže to jsou pro mě jakoby tři proudy jedné energie
A myslím si, že když se zablokuju na jedné straně, třeba právě v tom sexu, takže můžu mít problémy zase i třeba s tou spirituální rovinou. Protože vytvořila jsem si nějaký filtřík a podle toho filtru můžu jet i v té spirituální rovině. Myslím si, že to protékání těch energií by prostě mělo být přirozené. Že k vyrovnanému životu patří i vyrovnaný intimní život, vyrovnaný duchovní život a nějaká tvůrčí aktivita, nějaký přínos sem. Já jsem si to takhle jako kreslila, nachystala jsem si tady na to tabuli, protože když jsem nad tím tématem přemýšlela a nějak tak jsem se jako na to naciťovala, tak mě napadla tahle kresbička. Tohle má mít jakože člověk, jo. A nebo je ty, to je druhá možnost. Si má něco s rukou. Jo, buď je to člověk, nebo je to je ty. A tady ta nějaká jako energie, která přichází z různých stran, z vesmíru, nebo ze všeho, do nás, vstupuje do nás, tak do nás vstupuje čakrami. A já mám takový pocit, že co se týče sexuální energie a té energie prostě té hmatatelné tady tvorby v 3D světě, takže to cítím hodně ze spodu z té kořenové čakry a tady z oranžové čakry přední. Já nevím přesně, jak se jmenuje, já nejsem žádný čakrista, nějaký odborník, ale prostě cítím to tady takhle jakože hodně ze spodu. Tady této části, jak jinak. Ty energie, které přicházejí, možná, že jsou i takové těžké, takové zemské, že jsou přijímány tady z téhleté strany, ze spodu. A vydávám je tam takhle jakoby směrem dopředu, což ostatně cítím téměř jakoby všechny ten přerod ve mně, že prochází tak, že vstupuje energie a takhle dopředu ji vydávám v podobě něčeho, nějaké aktivity, nějaké komunikace, nějaké další energie tímhle směrem. Takže ta vstupuje jakoby tak ze spoda a tady prochází směrem dopředu. Tvůrčí energie, když třeba skládám nějakou písničku, něco vymýšlím, dělám na nějakém kurzu a vytvářím něco takového uměleckého, taková ta umělecká energie, tak to cítím tady ze srdeční a z krční čakry. Tady takto jakoby trochu z vrchu a ze předu, zároveň i teda ze zadu. Nevím, jak bych to nejlépe nakreslila. A zase vydává na směrem dopředu. A ve chvíli, kdy přijímám nějaké ty informace z vesmíru, jestli to můžu takhle jakoby říct, nebo se i samozřejmě zamýšlím nad různými otázkami a můžeš to mít tak stejně, tak cítím příchod energie hlavně tady. A určitě to prostě s těma čakrama souvisí. Já jsem sice čakry nikdy nestudovala, ale prostě tady cítím příliv energie a ta zase prochází a vychází tudy. Vychází tudy prostě té žluté čakry, toho či. Tady tohle vidím já jako takovou výdejnu. No. Výdejna prostě tady. Takto. A cítím člověka prostě jako takový transformátor. Cítím se jako takový transformátor. Nemusí to takhle mít každý člověk. Možná, že každý člověk má tady jakoby jinou úlohu. Já se cítím prostě jako takový transformátor tady těchto energií, kdy z jedné strany přijímám a z druhé strany prostě vydávám. A tady ta představa člověka jako přijímajícího energie, informace a vibrace z vesmíru a ze svého okolí, transformující je v ten 3D svět, v nějakou tu realitu a v něco, co prostě žije,
Tak to vidím jako by úkol člověka tady na zemi. Někdy si představuju, dělám si takové náhledové cvičení, jako by to byla taková stolní hra a vlastně energie a vyslané informace by vcházely do těch figurek, do těch avatárů, což jsme nějak jako by my, a skrze nás by se potom vytvářela tady ta hra života. Možná, že by to vlastně korelovalo i s myšlenkou holografického vesmíru, že je vesmír promítán jakoby, a takhle může být promítán skrze každého člověka. A právě proto si myslím, že udělat si předsudek nebo problém v sexuálním životě, udělat si tam prostě nějakou stopku, říct si, že jsem teďka prostě strašně duchovní a od téhle chvíli neřeším svůj sexuální život, že to není asi úplně ta nejlepší cesta. Že by to mělo všechno proplouvat námi jako takovou nějakou trubkou, nějakým takovým svodidlem nebo hromosvodem nebo tak něčím, a mělo by to prostě skrze nás proudit tady tyto energie a vyjadřovat se potom v tom hmotném světě. A mám tady asi ještě jeden papír. Jo. Mám tady další papír a ten čeká na další obrázek. A nějaká další energie přicházející z vesmíru čeká na své vyjádření ve 3D světě. Tak pojďme to vyzkoušet zase, jestli se mi podaří nějaký pajdulák. Tentokrát ho zkusím nakreslit takhle jakože z boku. Jo. Tak, to je teda pan František, tohleto. Já bych to nakreslila takhle, jak přicházejí ty energie z okolí, ze smíru, a vcházejí do nás čakrami. Tak já mám vždycky takový pocit prostě, že si to takhle jakože tím či promítáme tu realitu okolo sebe. Každý skrze sám sebe si to takhle promítá. Co vlastně tady jako pan František uvidí, jak se to tak promítá? Co bude mít pan František? Že to prostě všechno ty energie, které se nabízejí v našem okolí, prochází skrze tělo člověka. No a teďka Franta, on si tady prostě udělá nějaký blok, nějaký myšmaš se mu tady usadí. Třeba v dětství, nebo jak už jsme si vlastně říkali v předchozích videích, prostě on si tam ten blok dá, aby tam ten blok byl a fungoval a on se s ním musel nějakým způsobem vypořádat. A nebo nějaké to vyšší já si prostě řeklo, tak teďka si tady vytvořím Frantu jako svého avatára a ten bude mít problém tady, tady a tady. A pak se mu to promítá do té jeho reality. Protože ta energie, která tady prochází Frantovi, ona se tady zadrhne. Ona by mohla jít třeba tady dál a projevit se v něco fajn, ale ona se prostě tady zadrhne, změní nějak ten svůj průchod a promítá se Frantovi něco nefajn, protože tady prostě blok. Tím pádem Franta potřebuje se toho bloku zbavit, potřebuje ho nějakým způsobem vyčistit, aby mohlo docházet k volnému průchodu té energie a Frantovi se to promítalo do jeho vesmíru jako fajn věc. No a co ty s tím teda udělat, když pan Franta prostě zjistí, že má tady blok? Možná, že na té sebepoznávací cestě už si zjistil, anebo zjistíš, že prostě nějaké bloky, programy, svá témata, nebo jakkoliv to říct, prostě máš. A co s tím teď? Určitě si to tady prostě neřekneme.
teďka v tuhletu chvíli. Těch možností je spousta. Na některé narazíme třeba konkrétněji, ale spíš bych radila googlovat a celkově se prostě o to zajímat, jakým způsobem se dá pracovat se svými tématy, s bloky. Můžeš se opřít o nějakého terapeuta, rušterapeuta, regresního terapeuta, klasického psychoterapeuta, systematického terapeuta. Těch terapií už se v současnosti nabízí docela hodně, kraniosakrální terapie, kineziologie, někoho přitahuje prostě andělská terapie, někomu fungují reiki, někdo umí pracovat s čakrami, spousta kineziologů funguje a jsou různé jiné metody, třeba i svépomocné, někomu pomáhá racionalizovat si to, prostě těch cest je opravdu hodně. Ale je potřeba pracovat. Je potřeba pracovat na té vnitřní úrovni, nečekat, že ono se to samo nějak jakoby vyřeší. A jednou z těch cest, kterou já vidím jako důležitou, ale docela často opomíjenou, je i čištění vlastního fyzického těla. Tak. Protože ono to docela dost podle mě souvisí. Somatizuje se nám na zdraví a na těle psychika, somatizuje se podle mě i to duchovno, protože ty bloky můžeš cítit. Takže tak, jak jsme si říkali ve videu 7 zrcadel sebepoznání, tak ty můžeš na těle poznat, kde máš nějaké svoje téma podle svého zdraví. A jak se to takhle jakoby somatizuje na našem těle? Tak taky my můžeme působit naopak, že budeme to tělo čistit. Takže můžeme začít třeba od té naší 3D schránky. A jak jsme takové, jakoby to svodidlo, nebo ta trubice, kterou má probíhat ta energie, tak pokud si to fyzické tělo nějakým způsobem zaneřádíme a nestaráme se o něho, tak to taky prostě dělá problémy v proudění té energie. Já už jsem si začala dlouho všímat, že lidé, kteří se nějakým způsobem stravují podobně, tak mnohdy zažívají podobné věci. I třeba reagují podobně, jsou jakoby v podobné náladě, prostě nějak jakože jsou podobného založení, by se dalo říct, jo? Že jsou si docela podobní. Myslím si, že to prostě s tím stravováním souvisí. A tak bych doporučovala vyčistit si tělo. Já jsem tento týden podnikla Shanka Prakshalánu, budu o ní povídat, půjde určitě najít video o tom. A vyčistila jsem si tedy tlusté střevo, ještě bych chtěla si vyčistit játra, podniknout další nějaké detoxy a starám se o to, co do svého těla dostávám. Jestli je to jídlo, které mi tady bude kvasit, jestli je to jídlo, které mi v těle bude hnít, které prostě mi bude zanášet tělo, protože jsou to chemikálie, jsou to cizorodé látky, jsou to aromata, nějaké příchutě, je to lepek, který zanáší střeva, přemýšlím o tom jídle, které do sebe dostávám. Je zbytečné dostávat do těla něco, co do něj nepatří, co v něm nemusí být a co tělo nezužitkuje a co dostávám do těla jenom kvůli chuti anebo kvůli zvyku. A na stranu druhou, když už se vyčistím a podniknu nějaký ten detox, je mi potom líto tělo zase zanést. Takhle to prostě cítím. Takže se ráda stravuju lehce, pomocí ovoce. Prostě jím ovoce, zeleninu, oříšky, řasy, bylinky hodně, semínka, naklíčené věci. A tady tyhle lehčí věci, které si myslím, že do našeho těla patří. Vždycky nad tím přemýšlím tak, jestli by se to dalo najít v přírodě, jestli by se to dalo upravit v přírodě. Takže snažím se co nejvíc jít tady touhletou cestou. Samozřejmě, že i peču, i vařím, mám doma rodinu a tak. Ale nezanášet to tělo zbytečně. A když se začneš zajímat o stravování, tak dřív nebo později stejně narazíš na tu svoji psychiku. Protože se změnou stravovacího režimu a s podnikáním různých tady těchto očistných kůr a detoxů začneš narážet na své okolí. Partner se k tomu může vyjádřit, rodiče se k tomu můžou vyjádřit, většinová společnost může mít problém s tím,
co jíš, co děláš za aktivity, že děláš půsty a potřebuješ na to nějaký prostor, i třeba časový prostor. Takže stejně tím, jak začneš narážet na okolí, tak budeš muset začít řešit i svoji psychiku. Jak se postavíš k názoru partnera, k názoru rodičů, k názoru okolí? A celé ty očistné kůry přinášejí i spoustu emocionálních a psychických věmů, zážitků. Člověk se dostane třeba do deprese a o to víc jako naráží na ty svoje bloky. Začne to čistit. Vyloženě jako čistit, jak fyzicky, tak to začne čistit i psychicky. Takže můžeš třeba použít právě to vyčištění svého těla, tedy toho svého, té své 3D stránky, hmatatelné stránky. Můžeš to použít jako takový odrazový můstek k tomu vyčištění i tady těchto bloků, abychom mohli fungovat tedy jako ti správní avatáři v uvozovkách a transformovat energie, které k nám přicházejí do tohoto krásného 3D světa. Tak já se s tebou pro tuhle chvíli loučím a děkuji ti za pozornost zase u nějakého krátkého videa. Mom.